Já jdu koupit stromeček, já vím, že živej, ale já jsem na něj zvyklá celých nějakých 35, 38 prostě, ale to úplně od malička. A hlavně živej stromeček voní. Hlavně ta vůně. Musí to být prostě živej stromeček a jedlička. Nejlépe. Dobré ráno, já jdu koupit stromeček, ale určitě to bude jedlička, protože jedlička prostě nějak nepíchá jako smrk a vydrží díl. Hlavně ta vůně, prostě živej a ten prostě musíme mít, jsem na to zvyklá. Já jsem si chtěla kus té přírody vzít domů. Nějakou jedličku, borovice. No, je to jedlička. Vladaží? No jak jsi? Montino? Tak já se odstrojím. Natáhla jsem ho docela velký kus a mám úplně zmrzlý ruce. Odstrojím, jdu si udělat čaj a jdu ho dát do toho stojánku. Podařilo se mi to dát do stojánku, byl to teda boj, ale šlo to. Tady jsem si jenom přizdobila takovou hvězdičku a na zbytek čekám na děti. Oblíbený ozdobičky, řetěz až na konec, blikací. A který ozdobičky já mám ráda? Tak třeba tady ta. Bude úplně krásná. Tady ta. Tak ta samá, ale ještě stříbrná. Takže bude takovej zase stříbrno-fialový ten stromeček. Tady ještě je tohle z toho bílý z té síťky. Ale prostě jsem zvyklá, všechno je prostě z dětství, jak je člověk zvyklý. Tak já jsem zvyklá prostě na živej stromeček a na tu vůni. I když vím, že by se vyplatilo si koupit umělej a ušetřit vlastně ročně za nákup stromečku, ale to není ono, no. To je taky krásná. Že jo. Bude teda fakt asi fialovo zase stříbrnej. Já jsem chtěla koupit hlíně, jenomže neměli takhle velký. A pak měli fakt zase úplně ohromnej a ten stál asi 1200. A já jsem měla borovičku, já jsem tady ještě něco hledám, já jsem měla borovičku, nebo my jsme měli borovičku asi před rokem v květináči a i když jsem se o ní starala, tak ona prostě v létě uschla, no. A nevydržela na další zimu. Takže snad to nevadí, že mám živej stromeček. Bylo jich tam tolik, že já vím, že si každý může říct, že o jeden stromeček víc nebo míň. Ale i kvůli kočičkám a kvůli dětem. Prostě živej stromeček. Máme rádi přírodu, dobře, ale já jsem si chtěla kus té přírody vzít domů. Občas si takhle zacvičím, třeba aspoň za 15 minut u očka a pak půjdu pro děti a půjdeme zdobit ten stromek. Bruniček je náš asistent. Bruniku. Musí nám tady dívat stromeček. No Martina. Wow. Jo, od pašáku. Tak nemám tady ten domeček.